Drazí bratři, v biskupské, kněžské, jáhenské službě, ctihodné sestry, vzácní hosté, přátelé z jiných církví, milí poutníci, všichni, kteří jste připutovali sem dnes na Velehrad, i vy, kteří jste s námi spojeni dnes prostřednictvím sdělovacích prostředků. Touto celometodějskou pouť slavíme uprostřed roku plného různých výročí, jak už zmínil otec kardinál v úvodu. Slavíme sté výročí Československa, které se zrodilo z nesmírných porodních bolestí velké světové války a bylo spojováno s velkým očekáváním a nadějemi. Už po 20 letech však byla země ohrožena a vyhlásila mobilizaci, která byla předzvěstí světové války. Po krátkém svobodném nadechnutí nastoupila na 40 let komunistická diktatura, v jejíž polovině lidé zvedli hlavu, ale jejich naděje zmrazily sovětské tanky. Před 25 lety se svobodné Československo rozdělilo a vznikla Česká republika. Tehdy jsme tady, na Velehradě, děkovali Bohu za nový stát, vyprošovali mu požehnání a svěřovali celý národ Bohu rukama Panny Marie. Dnes se díváme zpět a s radostí vzdáváme Bohu díky za nesčetné milosti, mnohé úspěchy a časté důvody k radosti a spokojenosti, na ní jsme si nějak zvykli a dokonce je považujeme za tak samozřejmé, že si jich málo vážíme nebo málo za ně děkujeme. Zároveň se díváme na mladé dějiny kriticky a čestně přiznáváme, že mnohé příležitosti jsme dobře nevyužili. Ba neseme zodpovědnost za skutečnosti, které nahánějí strach. Nejen tím, že roste politický vliv potomků diktátorů. To je jen jeden z důsledků naší slepoty a neschopnosti vidět v souvislostech, ptát se po příčinách a důsledcích, či ukazovat ochotu vzdát se nějakých příjemností a dívat se dál než na přítomnost a na vlastní já. Proto neumíme odhalit novou tvář ideologie, když ji šíří někdo jiný. I když marxismus přesedlal z oblasti ekonomiky do oblasti kultury, stále bere svobodu, rozvrací řád a budí nenávist. Tentokrát nestaví na dělnictvu a chudině, protože jeho představitelé zbohatli, ale na menšinách, které prý většina utlačuje. Zpochybňuje všechno přirozené, jako je právo na život od početí až do přirozené smrti, rozdílnost muže a ženy, či právo dětí na bezpečí domova postaveného na věrné lásce otce a matky, kteří své rozhodnutí spečetili uzavřením nerozlučitelného manželství. Naše krátkozrakost nám dokonce brání uznat realitu oteplování a dělat kroky zodpovědné vůči přírodě. Zdá se, že dokud nám teče z kohoutku voda, jako by nás sucho nezajímalo. A ještě dlouho bych mohl vyjmenovávat různé oblasti, v nich se odehrává boj o budoucnost člověka a národa. Ta významná výročí nás vedou k vážnému zamyšlení nad podstatnými otázkami. Uvědomujeme si, že nestačí hltat informace, které nabízejí falešný pocit, jako bychom už věděli všechno. Je třeba
hledat skutečnou moudrost. Svatí Cyril a Metoděj položili u nás základy křesťanské kultury a státnosti. A jsem rád, že tuto kontinuitu nám dnes připomíná přítomnost lebky svaté kněžny Ludmily, která přijala křest od svatého Metoděje. Pohled do dějin nám ukazuje, že nejlepší plody našeho národa vyrostly vždycky z evangelia, které bylo přijato do života, které bylo přeloženo do řeči skutku. Ani dnes nemůžeme udělat pro náš národ nic lepšího, než se nechat vést boží moudrostí. Falešné ideologie, nepoctiví populisté třeba mezi politiky, ani šmejdi mezi obchodníky, nás nemohou zmást, když budeme moudře stavět na božím slově. Jen život z evangelia vytváří křesťanskou kulturu. Kdo žije za každých okolností z evangelia, které nám přinesli svatí Cyril a Metoděj, ten dělá to nejdůležitější pro šťastnou budoucnost našich rodin, našeho státu i celé Evropy. Když se izraelský národ vrátil z Egypta, znovu si zvolili Boha, který jim v dějinách prokázal tolik dobra. Protože zakusili jeho otcovskou péči a moc, svěřili mu svou budoucnost, ale také se zavázali poslušností, bez níž se nemůže ukázat boží ochrana a pomoc. I my jsme si tady před 25 lety v prvním roce České republiky u tohoto mozaikového obrazu zhotoveného tehdy právě k té mimořádné události zvolili Boha a panu Marii jsme pozvali jako svědka. Protože známe svou vrtkavost, prosili jsme ji, aby ona sama naše rozhodnutí odevzdala Kristu a svou přímluvou chránila naši věrnost. Zasvětit se znamená svěřit se, odevzdat, dát se nejen do ochrany, ale taky se dát k dispozici. Zasvětit se paní Marii znamená rozhodnout se patřit jí, být jako ona, nechat ji působit ve svém životě. Zasvětit se společně znamená dát se jí k dispozici nejen jako jedinec, ale i jako společenství. V čem je Maria tak veliká? Přijala boží vyvolení a řekla Bohu ano. A Bůh skrze ní novým způsobem vstoupil do dějin, když se v ní slovo stalo tělem, když se z ní narodil boží syn, spasitel světa. Dát se k dispozici paní Marii znamená říkat Bohu jako ona své ano. Přijímat boží slovo tak, aby se v nás stávalo skutkem, aby se vtělovalo do našich postojů, vztahů, skutků. Boží slovo to není jen moudrá zbožná řeč. V božím slově je skutečně přítomen sám Bůh. Když žijeme boží slovo, vstupuje do nás, do našeho života přichází sám Bůh. Máte někdy pocit, že je Bůh daleko, nebo že vás opustil, či neslyší? Stačí jednat podle jeho slova a zakusíme jeho přítomnost. Stačí udělat skutek nezištné lásky a zakusíme, že on jedná v nás, protože on je láska s velkým L a bez lásky milovat nelze. Boží slovo proměňuje a uzdravuje srdce. Vzpomeňte, když učedníci na cestě do Emaus naslouchali Ježíši, který jim vysvětloval boží slovo, oni přestali myslet na své zklamání, uzdravili se ze svého smutku
a všimli si potřeby poutníka, nabídli mu domov. Když se jim dal poznat, vrátili se k apoštolům, aby jim sdělili svou zkušenost s Ježíšem. A když byli ve společenství a hovořili o něm, on se jim zjevil znovu. Žité Boží slovo skutečně buduje církev. Duchovní zkušenost, která se sděluje, buduje živé společenství, které nabízí novou zkušenost církve. Společenství, v němž jsou lidé ne kvůli sobě, ale pro Ježíše, který je uprostřed nich, je viditelným znamením Boží přítomnosti pro svět. Když církev dobře plní toto své poslání, nemůže být svět už bez Boha. V uplynulém roce jsme dělali řadu různých zasvěcení. Zasvětit se společně znamená společně slíbit. Nechceme žít jen pro sebe, ale chceme společně žít pro Ježíše uprostřed nás a společně vydávat světu svědectví o něm. Jako společenství chceme být Marií, která dává světu Spasitele. To může být nejcennější dar pro společnost, která slaví své narozeniny, která pak už nebude bez Boha, ale dostane příležitost objevit Boží moudrost, krásu křesťanské kultury a mír plný naděje. Amen.